Čergere, čekna, kope, čekna, trhací šnitlík, kudla se mu v ruce smekla, on si ufik. Pytlík plný čerstvých jablek, on nestrejda z vršku, jestli mi ho rychle nedáš, na kopu ti drž. Kutále se šutr z kopce, řveme z plných hrdel, povalil nás všechny na zem a bolí nás prd. Delta, beta, gamma, zeta, to je konec, je. Yeah.